Já vás všechny zdravím. Chci se vyjádřit k včerejšímu turnaji Pyramida Clash 14, OK? Tak v rychlosti. Vidíte, jak vypadám, bolí mě akorát trošku hlava, jo, mám asi zlomený palec, ale v pohodě, to k tomu sportu prostě patří, Budu jo. hádat, zase mám průser. Jinak bych jsem vám chtěl říct to, že měl jsem bohužel nějaký zdravotní komplikace. Hovno, Kvůli to je tomu kravina. jsem se pořádně nepřipravil na zápasy. Hovno, to je A kravina. podle toho i ten zápas každý vypadal, jo. Hovno, to je Neudělal jsem to kravina. schválně, zkrátka Kvadrát. bylo to tak, jak to bylo, mě to mrzí, ale je třeba začít trénovat, makat, věnovat se tomu víc, soustředit se na to to je a zlý. posunout se a vrátit se zpátky, až budu připravený. Takže já si Kvadrát. teďka odpočinu a naberu síly a pak se vrátím, OK? Sakra, Jinak vám všem přeju proč jsem se nad tím do chvilku života. nezamyslel? Nebuďte tak zlí, nebuďte tak zákeřní, nebuďte tak falešní, nepřející. Mějte se víc rádi, hlavně ať jste zdraví, ne, šťastný, ne, ať se ne, každému ne, daří ne, a posílám vám víc lásky do života, OK? Já nekončím, ale naopak začínám. Takže Hovno, budeme to je nahrávat kravina. nějaký videoklipy, nahráme nějaký skladby ve stylu a začneme makat, trénovat. A až budu ready, tak se vrátím a uvidíte mě znova Líbí se bojovat. ti to? Pro ty všechny nepřející. OK? Mějte se, mám vás rád. Legendaris Kotlar Security Original ve stylu Forever One. Peace. Kvadrát.